Dámy a pánové, vítám vás u dalšího Urfu, dáme si teďka šaka, minule ten fis nic moc, takže to teďka vylepšíme. A Adam nám tady před chvilku říkal, že už nebude mluvit, že půjde za chvilku spát a už nechtějí ani lolko, my jsme ho ukecali, že ještě si teda dá, ještě jeden Urf a určitě bude mluvit, že ho Adame? No já jsem úplně hotový, ale pokusím se. Jo, teďka nedal si smyk i dál teďka? Opravdě. Ne. Ne? Ok. To už, jenom takhle, to už takhle jenom zní, když potřebují do školy. Jasný. Chápu. Ale aspoň mám zítra jenom praxe a žádný testy. Tak takovouhle větu, to už ani nepamatuju, když jsem řekl naposled. Zítra mám jenom praxe a žádný testy. Já jsem totiž ani nevěděl, kdy jsou nějaký testy. Počkej, vy máte duomit? Co se to stalo? Proč máme my duomit a oni duomit? Máme horší duomit! No jo, už je to tam. Ajajajajaj. Co teda ten Kašpar dělá? Něco dělá? Blbne? A co tenhle ten blbne? Jako ty budeš mít ještě to? Já bych ho šel. Já ho zabiju. Neboj se. Já jsem ho nezabil. Mám ho, v pohodě. Dobrý. A počkej, co mi jako kradeš killy. No ty jsi neschopný. Ježišmarja. Pomoc! Oj. Pryč tady otáč. Po. Adame, co tam děláš? Chudák Adam, teda kecám dobře mu tak. Co se ti nadbíhají, hele? Co bych jim tam přistál na hlavu? Co by na to borci řekli? Počkej, špatný je ty mi, takhle, dobře. Už já mám jenom level 2 pořád. Není fair, máme 2 killy a nic z toho, už mají oba odvardivač, oni mají fakt oba odvardivač a ten Alistar má ghosta. Hilfe, dámy a pánové, just hilfe. Půjde pamětáme ten šmajdlav nebo nepůjde? Tady máš kamaráde. Jo. Jakože nebojí se toho popravit za kým, co si budeme? A to je dobře, ale. Hej, co mi z teď po mě ještě bude házet to? Vzme teď jeden ušatej. Hej, not bad. Je. Yeah. Pohoda. Tak koho dáme, tohohle nebo, hej, já chci nějaký hardware zborci. Říkám, naval mi ten. Skoro. Tak moc jsem ten hardware skill, až to zase nemám reálně. To je unreal. To prostě není fair. Ale že bych to jako vůbec šel. No tak ho nenechej. Ale já jako... Já tady pomáhat už asi nebudu, Adabe, já bizum. Nashledanou, těšilo mě, vidíme se zase někdy příště. Ale hele, že by tě šli. A no tak, pojď Jaxi, neboj se. Pojďte borci, pojďte. Toho Jaxa vezmeš? No. Mu to asi bude vykrývat, ale... Mu to vezmu já teda, no. Ano, ne kamaráde. Já jsem to ujímal hodil do ní, já jsem troll. On má tak málo. Já jsem troll, já mu trám prostě. Tak. Hej, já jsem dostal znova. Ne, já jsem to úplně poděl. Ale máš ho jako. Já jsem myslel, že už to netanknu. Do pytle, trollový dnek. Life. To není možný, cože life? Řekl se life, nebo co řekl? No, podívej se do chatu. Get life, počkej, aha. Jaký sad life? Já jsem ti rozuměl sad life, nebo něco takovýho, já jsem ti nerozuměl to první slovo. Teďka už jen to nemluví, co to zase jede za bomby. Já se tady kamarádem za Vargim v klidu, nestresuji hlavně, jak se chybí nám Alistar. Nevím kam se zase vydal týpek jeden ušatej, ale hledat bych ho úplně nedoporučoval. Tomu ten týpek jede vůbec. On už má anti-heal? Počkej, proč má ten Alistar teďka anti-heal? Alo? Ale stále vy trošku drbe na maják, nebo není tady někde náhodou? No. Není, pohoda. Tak jak si pojď, jedno Ečko tady máš. Jo, já mu dávám tolik, počkej, nejede tanka ten týpek, no zase jede nějaký toho ušmudlanýho, pojď sem. Tak. Tak ještě kdy mohl potankovat jeden hit, kdybych věděl, že tam takhle půjdeš, tak to ještě tarku. Počkej, bude nabídu ten náš ten. Alistar. Tak ty hodně nespravit, mám to jako risknout. Ty se teďka asi viděl, že kdyby tady byl. Mně jde Alík jakoby no. No to nevadí. Já ti tady skočím jo. Tady ti skočím, tam zůstaň. Hej, můžu nás nechat na pokoji, máš ho už. Dobrý, a máme dalšího. Pojď sem. Já musím dát ještě jeden, já prostě. Ne, pojď sem. Kamaráde, já vím, že mě vidíš, ale pojď už. Tankuju. Už ne? Ne, on to stihl. Dobrý, máš ho, jako já už se nemohl, no. Tankul bych ti ještě jeden shot, ale...
Ale dobré, dobré. Umírat zádama nebudeme. Aha, neexistuješ takový. Aha, vidíte ho? Slyšíte ho? No ty kdybys udělal to stejný. Ne. Kamarád, nehejbej se ani o kus dál. Ne, dobrý. Já už jsem se takhle, že mě uvidí a flash na mě. Tohle to ne, Luden, jedem. Vůbec nevím, co vezmu zóny, je? Tak for fun. Máme takový šotek a postavit si benchy jako první. Tady hrajeme šaka, minule jsme to postavili na fize, tak si to prý postavíme znova. Je tady ten týpek nebo není? Já jsem se nedíval, kam odešel, nešel toho? Nešel no, draka? No, že je na midu. Vrča tam není, tak na domákovi to pingovat prý nebudeme. už je to jedno, už na nás bude stejně naštvaný. Že jsme mu to nenapingovali. On by stejně umřeli tak. Ta jedno, zase bude brečet, hele midář, ale on by stejně umřel. Půjdou semka nebo nepůjdou? Au. Aška tuší, kde jsem. A to nebrání vůbec nikomu v tom, abych si vzal draka, že? Doufám teda. Teď mám tento piada, má nějaký zapušený, nechceš tam jít podívat? No, se ano. Máme tam trošku no. Dilema. Já tady mám ešku. Tady mám damage! Ještě nemám damage. To je docela trapný no, můžeme už bouchnout ten klon aspoň, děkuji. Už jsem si říkal trošičku. Počkej, já potřebuju, tak já nechci někam doplácat, tak už tam někdo dejí nikdy. Aha, Adama, dilema, to je ono. To máš double kill duky tady, Adame. Kdybys neměl ten exhaust, tak jsi to asi zvládl, no. No kdyby, no. Ale myslím, že tam zůstane? Jak ta kata ještě prostě odešla. Ona si tam jenom říká, tak dík. Děkuju, že jsi mi tady nechala. Tady ta kata někde, halo? Kam oni jako šli? Šli zhantit zase ten mid, what the hell? Bude ten Alistar, když si zapne ultu, tak já než ho zabiju, tak to bude na 10 let potom. Mě bude trošku iritovat. Ale koho jsem našel? Kamaráda. No, boukni ho tam holka. Tak nic, počkej. A tak! Ale no tak, to je nespravedlivý tohleto. To není fér. I tak kde jsou? Já si semka. Tak těžce dojdu, abych si něco tady vydobil a nikde nic prostě. Hada mi na to moc rychle, ale to nevadí, to hnedka vyšefíme. Postavíme Rabadon. A jdu, já nemám boty vlastně. Zase jsem trošku zapomněl, že máme boty v runách, tak a nevadí. Vidíš to, Adame? Už začínáš trolit. Ale mě zradil tvůj šašek, protože on skončil, on by se do něj nechytil. Jo, tady ty jsi mi chtěl dát killa vlastně, teďka. No. Aha, tak to, on tady zůstal týpek, no tak on bude jim full hub, no tak. Kolik, že má Franta 3-5, predoša, to já nevím, no jestli tohleto. Jako ví, který jsem já sice, ale to je asi podle mě jedno, ne? Je to jedno, ale jakože bylo to docela kus, možná příště nebudu dávat i ty, možná příště nebudu dávat Ečka v ostatní blbosti a takže si počkám. Ten týpek docela, no, to asi umřu. To asi umřu na poslední tik. Možná jsem mohl flashnout pro tu kitku, možná bych to stihl, ale jistý si úplně nejsem. A hrajeme ur, takže by to bylo asi úplně jedno do pytle. A já ne, flashovat na co? Zbytečný. Co si vezmu, kvajčko možná? Na rychlejší to, kvůli dává damage. Po mně jde Warwick. A jde sem. To nevadí. No, ten jako, myslím, že přeletí normálně, ne? Půjde? A chytá omlem virtu, ne? Jakože chtěl tě hodně, ale chtěl tě hodně, co si bude vrhávat. Jako hraješ Kaisu, no, jako teďka úplně neříkám, tak počkej, tak... Proč já někam chodím vůbec? Proč já někam chodím? Stop rána na mém, on těžké to. On, který tady běhá 10 km za hodinu, hele, co 10? 150. 10? 150. Hele, ta katata je moje. Ta katata je moje. Už si pro ní kámo nabíky to trošku, ne? Počkej, ona tady není. Těch chvilku a nevím kde je, šéfe. Ducho tam, jaj, to budu muset asi vylkit, ty brio, to počkej, wait a second. Co ta holka ustála? Dotaz. Má jenom vystřelovák a kouše jako prase. A má jedny malý rezisty a já jí najednou nedávám damage. Počkej, tam se hnedka podívat. To bylo, Adame, hodně close jako. Děkuji. Ne, zase ten Warwick. No, teď pojď, kde? Jdu si pro ně, jo, teď na topu, teď. Ježmarja. Dobré. To je pohoda, já jsem si už jako říkal, že budeš moje taková volavka. Těšil jsem.
Co dělá ten týpek? Já jsem si předtím nenaklikl toho. Jau, au, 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 au. No a bouchni to, pojď. Dobře, i tak. Jo, tak ta náš S nedává skoro nic, ale... Ode ADS, jo, tak to chápu, to dává smysl. Ale že by asi nějaký tam ještě byl. Ah, dobré, pohoda. Kdybych možná maxoval toho šaška, tak budu mít i větší damáž, ale já chci spíš skákat. Kolik to má vůbec cooldown? Ježiš, ono jako půl sekundy za celý vymaxování, nevím, jestli to je dost. Jako je to jedna pětina pořád, ale no tak... Já jsem chtěl říct ahoj zlatí a ty se tam nějak objevil, já to není fér. Kdybych tam byla, tak se tam Adam neobjeví, vsadíme se normálně. My jsme tam prostě nechali skapat a nejšo tam vrčo, tak to se tam objeví, šo? Tak jestli tyjo, že bych jí pomohl. A když tam budu já, tak Adam, co, proč bych tam chodil? Co bych tam asi dělal? Jsem šel cestou, no. Cestou, aha. Skoro cestou. Alistar už brečí, jo. Ok, kamaráde. Tak pojď, však hrajeme do Urf, na co by lidi nebrečeli tady, haleme se. Já jí vůbec nic nedělám, ale vůbec nic. Já chci asist. A nebo killa, i to je možný. Hala, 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 hala. Já tady mám vardu. Nuda. Pojď sem, neboj se, boušu, neboj se, tref to. Tref to. Já chci killa. Já chci asist, killa, asist. Já tam jdu žáru. Ne, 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 no to, ano, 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 ty si to vyžer pěkně však. To jak jsme ho savenuli a proč tam všechno za tebe, no pytle. Au. No. Chcem si tady počkat, nebo 9x Ali Toxic, je pravda, že mu asi dáme jako report, no. Jako on reálně trolí, že už ten Alík. Na Urfu prostě. To člověk nepochopí, já jsem, no to je jedno. Trollinson, kdyby to nebylo de facto úplně random, on je to úplně random, tuším, že? Ulta od Šaka, myslím, že je úplně random, kde se to spawne, jestli se nepletu, myslím, že to je úplně, ale úplně random. Jako jedna z malé věcí v celém LoLku si myslím, že to, jak se objeví ten klon, je totálně random, protože jinak by nedávalo vlastně, jinak byste zjistili, kde ten týpek stojí, jako už jenom proto, kdyby se ten klon spawnul, no. Jseš nějaký odborník, tak mi řekni, kde a se objeví Zed, když tě vylutí. Za tebou. Stejně jako Ičko. Akorát jeden z nich se objevuje, jeden z, teď no ne, kdybychom se na to neptal, tak to vím, ale jeden z nich se objevuje tam, kam faceuješ a druhý se objevuje přímo za tebou. Já si myslím, že Zed se objevuje za ne, naopak. Já mi... Kurina, teďka nevím. Já když, ale když mě vyultijou nebo... Já jsem to nedostal. Nebo... Jako ono je to většinou úplně to stejný, že jo. Jako já taky asi teďka, kdybych to hrál, tak prostě s tím člověk prostě počítá. A teďka jak se zeptal, ale jako obojí je za tebou, ale jedno je podle toho, jestli stojíš takhle nebo takhle. A druhé je podle pohybu, no. Běžím, já letím. To asi neskyvu, no. Si to vyžere tady, já dám všechno, hele. Ne, to skyn. Jsem to ale pěkně skyhnul. Hele, Alistar. Full beltama. Ani toho nevyžeru, no tak to je materiál tohleto, já jsem tady úplně zbytečnej. To je reálně úplně zbytečnej, dámy a pánové, to je neuvěřitelný. Počkej, ale ta katá, ona má benčí, jo, bacha. Já musím hodit 10 čašků, než jí to spustíme. Jo, Adame, jsi docela jako neboj se. Docela neboj se, no, dám, na co? Co by se toho nebál, kata do toho, kata do báze, oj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 
Tohle bylo dobrý. Tohle se mi mega líbilo. Hej, ona má to? Ona má Nimbus a ten... Já jsem troll. Ne, já jsem hezký. No bylo 0,1, když jsem to klikal podle mě. Já myslím, že jsem klikl spell a on ještě nebyl načtený, on ještě nebyl ready to go a pak jsem mu neskyl kliknout znova. Ojojojojojojojoj, trolololololo, nevadí. Jedeme dál. Ale jak si Adam myslel, že mi nabejtí nachytá. Adam, o tebe nebylo vůbec hezký. Ale vůbec. Ne, ne, tak já jsem se jenom ptal, ne. Jo, když jsi takovej chytrej, tak mi řekni, já jsem se jenom ptal. Jo. Tak já už je to jedno, sice nemůžu postavit Horizona, ale to je jedno, nebo myslím, že se nemůže, protože Ečko je toho, že jo. Takže by se neprocnul, a on je to úplně jedno. Teď už nedostavíme ten item. A víc APček asi nekoupím teďka úplně. Ale na to Vadvika nebo na někoho bych se klidně ještě podíval, co? Krom toho blbýho Alíka, teda ten mě fakt. Chci jenom Vadvika. S Vadvikem si chci pokecat trošku, kde ho máme šéfa.
Ale Warwick. Ale pojď sem, kamaráde, mám ho. Já nemám ty vlastně, jo mám, dobrý. Já jsem měl na jedničce. Já jsem je měl na jedničce, já jsem měl i předtím, podle mě totiž. Já jsem si předtím někdy klikal dvojku a říkám si, tyjo, tak já ještě nemám, ale já jsem se nepodíval. Já jsem měl, já jsem ty zóny předtím taky měl. Já jsem troll, já jsem normální troll. Jsem to úplně zapomněl, že mám. Jak se to může stát? Já to ještě určitě neukončím naši, to já se ještě podívám, co si kou... Skoro. Skoro jsme se ještě zahráli, nevadí. Adam jak chvátá do postele, tak jsme to museli rychle ukončit, jo Adame. Přesně tak. Přesně tak. A na to, že jsi říkal, že nebudeš mluvit vůbec, tak to bylo dobré. To jsem rád. Ani jsi neměl 0-10. Tak ještě aby jo. Počkej, má master v Česku. Adame, musíš mi říct, dámy a pánové teda. Teďka přichází správná chvíle. Adame, popřeji mi hodně štěstí. Musí otevřít bednu. Přeju ti hodně štěstí k bedně. Tak. Tak, svý bug nul, no, super. Ne, dobrý, mám, joj. To, challenge rady, fuha, tu jsem si přesně přál. Nic je dobrý, ale... No, úchvatný to je. Nic, mějte se báječně, vidíme se u dalšího videjka, zítra, pozítří, nebo u streamu, a ty Adame... Mějte se, ahoj. Mějte se pěkně, čau.